Autodesk PowerMill v 2021 má vylepšenou funkci pro zaoblení modelu. Nyní k zaoblení modelu dochází pouze v místech obrábění, takže tvorba dodatečného zaoblení modelu je omezená na aktivní hranici, která je pro výpočet dráhy nástroje použita. My v tomto projektu máme strategii strmé a plošné, která má použitou volbu pro zaoblení rohu ve 3D, tedy zaoblení modelu, a budeme chtít dráhu počítat pouze do těchto tmavě modrých pasáží, které jsou ohraničené hraniční křivkou. Abychom viděli výsledek zaoblení modelu, tedy změnu triangulace, v tabulce možností zobrazení modelu pod klávesou zkratkou kontrol tabulátor si můžeme nechat zobrazit triangly, které se nám zobrazí po výpočtu dané dráhy. Dráhu tedy necháme spočítat. Zde máme tedy vypočítanou dráhu nástroje pouze v požadovaných oblastech. Máme zobrazené triangly a pokud si zobrazíme požadovanou pasáž, tak můžeme vidět, že tedy v místech obrábění máme opravdu změněnou triangulaci a můžeme zde vidět virtuální zaoblení modelu, které nám Potom realizuje zaobenou dráhu nástroje. Ale na ostatních místech dílce zůstala triangulace původní. Pokud bychom tuto situaci porovnali s Pavremilem předchozí verze, tedy s Pavremilem 2020, tak pro stejnou dráhu nástroje, která má taktéž použitou volbu vysokorychlostní, zde už tedy dráhu máme spočítanou ale pokud si zobrazíme triangly, tak můžeme vidět, že triangly jsou redukované samozřejmě v místech obrábění, ale navíc jsou i redukované v dalších rádiusech na modelu. Takže například zde, tady v tom oranžovém kanále, opět můžeme vidět redukované triangly. Zatímco, pokud bychom se opět podívali do PowerMill 2021, zde je vidět, že v této verzi triangly redukované nejsou. Tedy v PowerMillu 2021 dochází k redukci trianglu a k zaoblení modelu pouze v místech, kde spočítáme dráhu nástroje. To má minimálně dva aspekty. Za prvé, dráha nástroje se počítá rychleji, a za druhé, protože model obsahuje méně triangulů, tak je podstatně jednodušší manipulace s celým modelem. Pokud bychom se podívali na výpočtové vyjádření, tak pokud porovnáme PowerMill 2020 s PowerMill 2021 na tomto konkrétním dílci, tak můžeme vidět, že PowerMill 2020 tuto dráhu spočítal za 42 vteřin, PowerMill 2021 za 37 vteřin. Rozdíl je tedy 5 vteřin, což dává 12% časovou úsporu při výpočtu této konkrétní dráhy nástroje na tomto konkrétním dílci. Možná jenom pro zajímavost, ten test... Se prováděl na počítači Lenovo ThinkPad P71 s Quad Core Intel Xeon procesorem s 64 GB operační paměti a grafickou kartou Nvidia Quadro P4. Díky tedy novému zaoblení modelu v PowerMillu 2021 získáváme rychlejší výpočet dráhy nástroje. A jednodušší manipulaci, protože se nám triangly redukují pouze v místech, kde počítáme dráhu nástroje.